Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás u 12. dílu nového vzdělávacího programu s názvem Resurgimento Challenge, který kompletně naleznete na www.životbezhranic.cz. V tomto 12. díle s názvem Jak převzít plnou odpovědnost naleznete 10 kroků, které vám pomohou převzít odpovědnost za svůj život a získat tak větší množství voleb a dosáhnout změn, po kterých toužíte. Osobní odpovědnost je skutečně velmi důležitá a každý mistr života si ji potřebuje osvojit. Se zvětšující se odpovědností, kterou dokážeme přijmout, máme svůj vlastní život více ve svých rukou a tudíž mohou nastat skutečné změny. Jsme schopni tvořit náš život podle svých představ, protože si uvědomujeme, že jsme to skutečně jenom my samotní, u koho to začíná, aby se cokoliv změnilo. No a jsme více tvůrci svého vlastního života než oběti okolností. Bráníme-li se převzetí na odpovědnosti, pak se naopak dostáváme na šikmou plochu, kterou představuje náš postoj, se kterým ke všemu přistupujeme. Postoj oběti. Životní postoj obětí je stav mysli, kdy všichni a všechno mohou za všechno, co se v našem životě děje. A my samotní máme jen skutečně malý nebo dokonce žádný vliv na cokoliv, co se v tom našem životě děje. Všichni se proti nám spikli a chtějí, abychom se cítili špatně, aby nic nefungovalo, aby to byl jeden špatný den za druhým. Tohle je typický příklad mysli obětí, respektive postoje oběti. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, dozvíte se 10 kroků, které vám umožní zvětšit svou odpovědnost a získat takový život, jaký skutečně chcete. Nečekejte tedy již na nic a běžte si přečíst plné znění celého 12. dílu. Přeji vám hezký den.